schválně zisk banku Zlín a také zisk kalkulovaný do ceny vodného stočného veolí, kdo přišel s návrhem spálit veolí zisk 33 a zisk ze stočného 35, celkem 68, je tento zisk zprovozování oprávnění. Odpověď je představenstvo při schvalování návrhu vodného točného vychází z uzavřené smlouvy o nájmu o provozování vodárenské infrastruktury, která je dostupná ve Sbírce listin obchodního rejstříku společnosti VAK a ve znění dodatků postupně uveřejňovaný na stránkách společnosti. Kalkulací ceny vodného a stočného přípravy společnost Moravská vodárenská, společnost paní obratněna kontrolovat údaje, odsouhlasovat cenu vodného a stočného souladu se smlouvou. Cena vodného a stočného tak byla stanovena podle zákona a smlouvy a mezi společností VAK, Moravská vodárenská. Cena vodného a stočného se oproti předchozím letům změnila po inflaci, to znamená. To znamená, ten zisk je oprávněný, prosím vás? Podle toho, co jste odpovídal, je ten zisk oprávněný? Já jsem vám odpověděl na otázku, kterou jsem měl. Ne, tady je otázka. Je tento zisk z provozování oprávněný? Vy jste ho schválili, vy jste na to neodpověděli. Jste řekl, že jste odpovídal na základě smlouvy, podle čeho jste k tomu došli a že to je stanovisko představenstva. Já se ptám, jestli ten zisk, který jste schválili, je oprávněný. Já. Podívejte, ta cena vodného a stočného odpovídá plně smlouvě, kterou máme platnou, uzavřenou, včetně odpravu. Ano, ale já se neptám na cenu, já se ptám na zisk, to tady je napsáno, poslal jsem vám to dopředu. Víte, že se na to ptám na každou válnou hromadě. Jak to znamená, vy jste schválili zisk, ale neřeknete nám, jestli je oprávněný nebo není oprávněný? Víte co, ta otázka ziskovosti, jak to vidíte, velmi dobře. Nekačte mě, nezdržujte tady, řekl bych. Pane Želený, prosím vás, tohle ne. Já jsem na válné hromadě, ne. Toto ne. Nezdržujte, tohle ne. My jsme zisk neschvalovali, podívejte, je to ve smlouvě, tak je to definováno, všechno odpovídá smlouvě. Já myslím, že jste už musel pochopit, že míru oprávněnosti tady posuzovat nebude. Ano. Je podepsaná smlouva a ta smlouva je plněna. A míru oprávněnosti si prosím posuďte sám, pane Zelený, omlouvám se. Představenstvo v té smlouvě je napsáno, že je oprávněno schvalovat zisk společnosti v rámci té kalkulace. To znamená, ono řekne, je to v pořádku, je to oprávněné, nebo není to v pořádku, snižte to, nebo udělejte tak, nebo tak. A v okamžiku, kdy něco schválí, tak řeknou, je to oprávněné, dáváme tam 68 milionů eurů v zisku. Na základě těchto smluv. Když mi řeknou, ano, je to oprávněné. Ale já to jsou oprávněné. Ale to je součástí té smlouvy. Kdybyste se podíval do smlouvy. To je součástí toho vašeho dotazu. Ne, to je, a já vycházím z té smlouvy, které je to součástí té smlouvy. Že představenstvo toto schvaluje. Představenstvo naše toto schvaluje Veolí. Jo, rozumíte? To znamená, ono odpovídá za to, jestli Veolí dostane tolik nebo tolik. Když řekne, je to málo, je to moc. To už je jejich rozhodnutí. Ale když rozhodne, je to oprávněné. Tak jo, tak vím, že ti chlapi si zatím stojí. Je to v pořádku, je to tak, tak to má být. My chceme, aby Veolie inkasovala 70 milionů. My vyděláváme 7, 10, jo? V pořádku, však od toho chcou po mně 3,5 milionu odměny. Pan Březík 100 tisíc měsíčně. A není mi schopen mi odpovědět, jestli je to je oprávněné nebo není. To je divné. Takže jenom stručně pro začátek ještě k té vaší žádosti. Pak Zlín nám si smlouvy neschvaluje. Schvaluje cenu vodného stočného úvodovka náklady, ale nikoli jednotlivé položky. Součástí kalkulace jsou jednotlivé položky, ale nejsou schvalovány samostatně. Tolik jenom na poučenou kultu. Pane Kozáčíku, nemáte pravdu, součástí kalkulace je v úplným vlastním nákladům zisková marže soukromého provozovatele, jak vodnému, tak stočnému. Ten propočet, který vy dostáváte od Veolí jako návrh, jestli schvalujete jenom číslo, jako teď, jestli platí to, co jste teďka řekl, tak vy se podíváte na číslo a vůbec nevíte, které ty položky tam jsou, to nemyslíte vážně, já to vám nevěřím. To určitě sledujete a víte, že zisková marže je tolik, ne? Pane Kozáčku, vy jste normální chlap, teďka si myslím, že jste nikdy nemluvil nějaké nesmysly. Takže neschvalujete zisk? Ne, ani v té kalkulaci ten zisk není zahrnut. To, co jste říkal před chvilkou. Schvalujeme kalkulaci nikoli jednotlivou. Aha. A z čeho se ta celková kalkulace týká? Co
upozorňují, že to přesnovka vyšší a tak dále, jaké návrhy k tomuto zisku předložení členové představenstva, kdo s tímto návrhem souhlasil a kdo byl proti. Otázka se týká i tady důvěrných informací, či jednání představenstva, jakožto kolektivního orgánu, ke kterým akcionáři mají přístup. Vysvětlení této otázky není to proč nejsou na stránkách MAPu zveřejněné celkové kalkulace nákladů vodného stočného z roku 2004, aby akcionáři a občané mohli vidět, jaké zisky schvaluje vlády vedení zisku lidí, dosledněné městem lidí. Představenstvo poukazuje na skutečnost, že celé kalkulace jsou připravovány ze strany Moravské vodárenské, která také zajišťuje zveřejňování souladu s základem vodárenské parlamentní celková kalkulace. Jsou také každoročně předkládány obcí, které jsou dále zveřejňovány na územních deskách a dále jsou poskytovány ministerstvu zemědělství. Informace toto jsou veřejně dostupné. Společnost pak proto nemá důvod celé kalkulace na svých stránkách zveřejňovat. Další otázka, proč na našem majetku díky smlouvě provozování vydělává cizí koncem 60-65 milionů ročně naše společnost pouze 5-10. Odpověď zní, otázka zisku jiné společnosti se netýká společnosti VAK nebo jeho vládaných osob. Vysvětlení této otázky není potřebné pro posouzení obsahu záležitostí zařazené na velké programy nebo pro vykonací na svých tak otázce dotazu pro výpočet zisku společnosti představenstvo odkazuje na účetní závěrku společnosti VAK, kde je výpočet zisku s detailním způsobem rozveden. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.